Zajímavé atrakce Madeiry. Podívejte se na Madeiru z ptačí perspektivy. Abyste nemuseli šlapat kilometry do kopce pěšky, není nic snazšího, než si vyjet až nahoru pohodlně lanovkou. Z vesničky Monte do Funchalu jsou to jen 4 kilometry jízdy. A proč si to do města nesjet třeba na sáňkách? Tento způsob dopravy existuje na Madeiře už pár set let. V minulosti sloužila dráha pro svážení materiálu z hor. Dnes si tento netradiční způsob přepravy můžete vyzkoušet i vy. Pokud se vám po sáňkování na asfaltu zvedla hladina adrenalinu v krvi, pak vás snad uklidní zdejší proslulá botanická zahrada. Jsou tu klidná jezírka i plané orchideje z deštných pralesů. Vodopády křišťálové vody i tichá zákoutí jsou místa jako stvořená pro klidný odpočinek a relaxaci.